Co děláš? Já nevím. Pět, jestli laguju úplně. Oj, ale to kiklo. Tamhle ze zadu na mě něco střílí. Dostal jsi ho? Toho Shermana? No ne. Tak já tam vtrhnu, čekuj tohle. Čekuj, jak umřu, jak malá děvka. Prkele! Prkele! Absolutely pathetic. Já se smrti nebojím. Já mám HLGR 38 B, mám jich jenom 14. Si neber. Ty vole, pozdě. Já tady jdu Sturmgeschütz. Ubil jsem Panzeru, věž, Gčko, Gčko, jako gay, lmao. Jsem dostal do toho bodu, že jsem skrz kapesný nafarmil takový peníze, že uvažuji nad tím, že bych vyhodil 50 Eček za DLCčka do Sims 4, vole. Abych mohl províst další oplodňovací tažení, ty vole. Kámo, ty nevíš, co jsou.